tři, dva, jedna, teď! A nic! Vánoční strom na Otrokovickém náměstí se letos rozsvítil tradičně v poslední listopadový pátek. Tisíce lidí se sešli, aby si společně zaspívali koledy, anebo jen poslechli kulturní vystoupení dětí z otrokovických škol. Součástí večera byla již tradičně a po sedmé charitativní akce Pomáháme potřebným. Dobrovolníci z celé republiky se sešli, aby se zapojili prodejem svařáků, punče a masových specialit a vybrali co největší množství finančních prostředků pro nemocné děti. Letos se podařilo získat přes 200 tisíc korun. Ty byly věnovány Sdružení Šance, které pomáhá onkologicky nemocným dětem. Pomůžou dětem v tom, v čem je potřeba. Pořádáme rekondiční pobyty, kde tyto děti, které jsou léčeny, tak by nemohly jít nikam za rekreací a podobně, kdežto tady ty naše děti, s tím, že tam jede lékař, tři sestry a kufr léku, tak si jedou zaližovat, nebo v létě jedou k vodě a do přírody. No a já vždycky říkám, že tady ty děti se znovu učí smát, protože děti nebrečí, když jedou na tábor, že jedou od rodičů, ale brečí, když se vrací, tak se jim tam líbí. Konkrétně z loňských ročníků určitě tam byl i rekondiční pobyt. Bohužel tam byla i sociální výpomoc při úmrtí dítěte, kdy bývá výjimečné, ale byla. A pak se zakoupili tři monitorovací přístroje, které usnadňují práci sestřičkám a hlídají zdravotní stav dětí. Letos bychom chtěli pořídit další 3-4 ty přístroje, takže tady ten účel už je jistý. Thank you.
Děti z mateřské školy Zahradní si pro rodiče připravili mikulášskou besídku. Ta měla být původně spojena s rozsvícením vánočního stromu na školní zahradě, ale kvůli nepřízni počasí se musela akce odehrát uvnitř. Ani to však neskazilo dobrou náladu a děti se předvedly v tom nejlepším světle. Dneska tady v mateřské škole Zahradní máme slavnostní rozsvícení vánočního stromku. Sice nám počasí trošku nepřeje, ale jsme tady zhromážení vevnitř a děti si trošku pospívají a uděláme si takové posezení s rodiči. A tak jako každoročně ve všech zařízeních mateřské školy Otrokovice plánujeme tvoření pro rodiče s dětmi. V některých školkách už proběhlo na konci listopadu a v ostatních školkách budeme tvořit rodiče a s dětmi a budeme dělat krásné vánoční ozdoby, aby jsme si mohli doma ozdobit tím svoje stromečky. Mateřská škola Otrokovice v letošním roce zavírá na vánoční prázdniny. Bude mít uzavřeno od 22. prosince až do 2. ledna a provoz mateřské školy Otrokovice začne opět 5. ledna. Mateřská škola Otrokovice je připravena v rámci legislativy vystavit rodičům potvrzení, protože v roce 2014 vešla v platnost nová zákonná norma, kdy si mohou rodiče požádat o vrácení takzvaného školného, to znamená úplaty za předškolní vzdělávání. V měsíci lednu bude mateřská škola Otrokovice vydávat potvrzení, kolik rodiče zaplatili za mateřskou školu Otrokovice za své děti a toto potvrzení si dají ke svým daňovým přiznáním a mohou si tuto platbu odečít od základu daně. Thank you.
Moravský kraj opět oceňoval nejlepší pracovníky v oblasti volného času. Jedním z oceněných za dlouhodobou a kvalitní práci dobrovolných pracovníků v oblasti volnočasových aktivit dětí a mládeže se stal Roman Nemeček. Ten převzal cenu z rukou hejtmana Stanislava Mišáka. Roman Nemeček byl předsedou oddílu házené TJ Jiskra Otrokovice 20 let. Je to příjemné. A když si člověk uvědomí, že už to taky nemuselo být, že jo. Aspoň co mé osoby se týká, možná to zní trošku pateticky, ale pro mě ten závěr loňského roku byl opravdu těžký a krušný. 3 měsíce v nemocnici nebyla žádná sranda a 17 pobytů na sále, taky to nebylo zrovna příjemné. A to byl i důvod, proč jsem vlastně skončil, takže musel jsem to předat mladším. Jsem rád, že jsem to měl komu předat, že jsou tady lidi, kteří se o to dokážou postarat a oddíl běží dál. Když můžu, tak pomůžu a život běží dál, takže je to fajn. Roman Nemeček při slavnosti také zavzpomínal na nejlepší zážitky za celou sportovní kariéru. Víte, bylo to právě v závěru té mé kariéry, protože já když jsem tenkrát kývnul před těmi 20 lety, že budu dělat toho předsedu, a už jsem asi 5 let se zúčastňoval, ještě když v době, kdy tady byl Pavel Divoka, už tedy tady mezi náma taky dlouho není, a já jsem kývnul před těma 20 lety, že teda toho předsedu budu dělat, tak jsem si dal za cíl obnovit ženskou složku házené tady v Otrokovicích. Samozřejmě ne já sám, protože bez těch ostatních to samozřejmě nejde. To se povedlo a když byla šance postoupit do Interligy, vlastně do té nejvyšší soutěže, která se tady u nás v Česku a Slovensku, protože to je společná soutěž, hraje, byla šance postoupit, tak to jako to hřálo u srdíčka. To byl ten vrchol pro mě. To, že se nepostoupilo, nebo že se tahle ta šance nevyužila, je druhá věc. Prostě ekonomické podmínky pro to nebyly. Ono tady tu souhrát, tuhle tu soutěž je ekonomicky dosti náročné a nepodařilo se nám sehnat na to ty peníze, takže jsme zůstali v té první lize a děláme to vlastně pro tu soutěž a pro tu radost a pro ten výsledek. Vernisáž v městské galerii Otrokovice ukázala umělecký svět výtvarnice Renaty Švecové. Tato významná umělkyně vytvořila za svůj život na 200 tapisérií, které zdobí řadu reprezentačních prostor po celé republice, ale i v zahraničí. Vedle tvorby art protisu se věnuje i volné malbě, grafice a také pracovala v oblasti reklamy. Renata Švecová je mimo jiné také autorkou loga města Otrokovice. Výstava je veřejnosti přístupná až do 4. ledna. Tak v Otrokovicích mám velký, protože vlastně jsem, jak jste to slyšeli, jsem začínala vlastně tady hned po škole, jsem dostala umístěnku do Svitu do Otrokovic a shodou okolností právě, že stál vedle mě tehdejší generální ředitel, pan inženýr Pivoňka, a ani jsem nevěděla, že po 30 nebo v 19 letech měl pan ředitel 40 roků a vlastně po 30 letech si vzal jeho vnuk, moji dceru. Takže to bylo prostě opravdu, že jsem si říkala, že ty Otrokovice jsou pro mě asi prostě nějaké zajímavé. Vlastně každou takovou akci, kde já můžu přijít a jsem pozván, tak si vědomí, to bylo opravdu krok správným směrem, že jsme se vydali po správné cestě a já hodně na těch
Vyková paní Hranti Šilcové za to, co tady ukazuje, to, co tady předvádí, to, co tady můžeme vnímat, a děkuji také za Jiřku, která se s námi tedy porvou. Takže jsem rád, že se takto sešli a jen tak dále. Inspiraci, to se tak těžko dá říct. To je prostě moje duše, to je prostě moje tvorba, to je obrázky mé duše. A já si říkám, že jsem takový němý básník, protože si myslím, že prostě lidé, kteří se dívají na moji tvorbu, vycítí, co jsem s ním chtěla vyjádřit. A teď právě mám velký aj úspěch v Hradišti, kde mě volala přednedávnem galeristka a řekla právě, že se ty moje věci strašně líbí, že právě z toho je cítit prostě ta duše. A loni jsem měla taky výstavu ve Zlíně a když se ptali, jako, jak se to bude jmenovat ta výstava, tak jsem říkala, jako obrazy duše. Prostě to je malovaný citem, to nejsou nahozené věci, jak v dnešní době je někdy i moderní. Přivítal předvánoční jarmark v naději Otrokovice. Jak dospělí, tak i děti si zde mohli koupit ručně vyrobené dárky nebo ochutnat originální nápoje z kuchyně Otrokovické naděje. K tomu hrála oblíbená cymbálovka, která dokreslila vánoční atmosféru. Prodáváme výrobky z naší sociálně-terapeutické dílny Naděje, výrobky klientů domova a plus zveme ještě další organizace, které pracují s lidmi s mentálním postižením, nebo třeba zveme lidi ze Samaritánu, z Charity, kteří zde prodávají výrobky kreativní dílny lidí bez domova. Všechny výrobky, které tu jsou, pochází jednak z Naděje Otrokovice, jednak z Charity, jednak je tady občanské sdružení Pojďte, nebo není zapsaný spolek Pojďte s námi, je tady Naděje Otrokovická OPS a ještě další organizace. Je tady kulturní program, třeba cymbálovka základní umělecké školy z Uherského Hradiště. Je tady spoustu takových různých zákoutí a koutků, kde se dějí různé věci a hlavně se jedí dobré věci, pijí se dobré věci a obdivují a kupují se krásné věci, které vyrobili lidi. Všechno jsou to ruční výrobky. Další z pravidelných kontrolních dnů, kterých se účastní i zástupci samosprávy města, se uskutečnil na stavbě zadního vjezdu do průmyslového areálu Toma. V březnu letošního roku se s pracemi začalo a nyní je stavba až na terénní a sadové úpravy téměř dokončena. Z naší strany je stavba dokončena, v tuto chvíli probíhá přejímací řízení a čekáme na kolaudaci. Provádíme v tuto chvíli nějaké terénní úpravy, rozprostírání ornice, na jaře ještě budeme dokončovat vegetační úpravy, výsadbu stromů a osetí travou.
Uvnitř v areálu ještě buduje další dodavatel vlastně komunikaci vnitroareálovou pro tomu a ta ještě dokončena není, ta bude dokončena někdy na přelomu roku. Tradiční atletické závody dětských přípravek se uskutečnily v městské hale Otrokovice. Atletický přebor s názvem Mikulášská hala přivítal přes stovku malých sportovců. Máme tady děti od ročníku narození 2003, to jsou 11leté a mladší. Nejmladší tady mají tuším 4,5 roku, takže je to taková z těch atletických dovedností. Není to čistě atletika, jak vidíte, jsou tady také různé molitanové překážkové dráhy a srandy, no, tak aby to děti bavilo. I když ta kalamita nám trošku zamotala z dopravní situací, tak přece jenom se nám podařilo sem dostat děcka i ze Vsetína. Čekali jsme sice na ně trošku, ale máme tady Vsetín, máme tady Uherské Hradiště, Otrokovice, Pohořelice, Tlumačov, Holešov, Kroměříž, takže je tady cirka asi 130 nebo 140 dětí, ještě přesné čísla nevím, ale je jich tady prostě dost. Překážky máte přibližně stejné jako při projektu Zdravý pohyb do škol. Bude pokračovat tento projekt i v dalších letech? Já doufám, že bude pokračovat. Překážky máme úplně stejné, akorát jsou jinak barevné. Jsem rád, že teda ten Zdravý pohyb do škol tady ty sady těm školám zakoupil. Nese to, myslím, svoje ovoce, protože ti děti se na tom naučí trošku té obratnosti v rychlosti, takže si myslím, že tady to je dobrá věc. Nebojí se těch molitanových překážek, tak jako kdyby tam měli normální. A já doufám, že se nebudou bát ani radní a zastupitelé podpořit ten Zdravý pohyb do škol. Máme tam teďka přes 350 dětí od první do páté třídy. Myslím si, že to smysl má. V rámci celého rozpočtu města je to takový, jak bych řekl, jenom takový plíváneček. Takže myslím si, že není potřeba se bát to dál podporovat. Pomáhají právě tyto a podobné projekty zvýšit popularitu nebo zájem mezi dětmi o atletiku? Tak to je spíš taková otázka toho, jak jsou silné ročníky, tak podle toho ty děti jsou, ale myslím si, že právě tady tenhle ten projekt atletika pro děti, co vymysleli na atletickém svazu zhruba před 10 lety, pomohl jako docela výrazně. To jsme se zhodli ze spoustou oddílů, že teďka přišlo to v pravý čas, teď jsou silné ročníky, víme to, byly ty problémy s umístěním do mateřských škol a my už ty děti teďka máme tady. Já bych byl strašně rád, kdyby si uvědomili firmy, které tady zaměstnávají nám lidi v Otrokovicích, to, že ti lidi tady taky mají děti a ty děti tady chodí do škol, do školek a o ty děti se někdo musí starat. Ty firmy některé přistupují prostě k tomu, když člověk tam přijde žádat o peníze vlastně na děti jejich zaměstnanců, tak nějak jako chladně. My máme vedení v Praze a prostě nás to tady nezajímá, tak já si myslím, že by je to zajímat mělo, protože tady ty děti prostě jinak se jim budou flákat po ulicích, zaměstnanci nebudou doma spokojení, když budou nahánět někde děcka, takhle je o ně postarané a můžou podávat v práci plné výkony. Takže tak, jak my a jejich děti tady podávají výkony na hřišti, tak si myslím, že ti zaměstnanci by měli mít o ty děti postarané a mělo by to být takhle nějak jako v rámci celého města a spolupráce provázané.